Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Ahoj Marek, já ti děkuji, že jsi přijal dnes pozvání s námi urobiť rozhovor. A na začátek tě poprosím, aby si se představil, kdo jsi, odkiaľ jsi. Tak já jsem Marek a jsem z firmy Liquid Design a jsem UXák, takže navrhuji uživatelské rozhraní, testuju ho, dělám uživatelské výzkumy. Dnes na Mergado Feste si přednášel o testování uživatelského rozhraní e-shopu. Ako náročný je tento proces? No, testovat uživatelské rozhraní může být náročný a může to být poměrně jednoduchý, záleží, jaký rozsah testování si vybereš, že jo. Takže můžeš udělat testování fakt jednoduchý formou třeba gerilového testování, kde si vezmeš prototyp do kavárny, ukážeš ho pár uživatelům a oni ti dají zpětnou vazbu. A nebo pokud je to náročná věc a tobě nebo klientovi na tom záleží, prostě nějakým způsobem potřebuje něčeho důležitého dosáhnout, tak uděláš náročný větší testování, kde už jsou jednotky uživatelů a postupuješ třeba podle scénáře. A tak, no. Keď e-shopy vlastně vytvoria svůj web, odporučal bys jim, aby prechádzali nějakým testováním? Rozhodně. Tak e-shopy, doufám, že většina e-shopů aspoň AB testuje nějaké věci. Jednou za čas by se mělo udělat, když je hodně AB testů jednotlivých částí toho e-shopu, tak udělat otestování celého e-shopu. Jo, to znamená celý průchod uživatele tím e-shopem, jestli to není nějaký zásadní problém ve vyhledávání, ve filtrech nebo i ve srozumitelnosti kategorií. Jo, no a hlavně v košíku. Košík je taková bota Achillova. Takže keď dostaneš před sebe nějaký e-shop, tak co by si podal, že jsou nějaké ty prvé kroky, čím začít? Čím začít? Pokud e-shop je třeba menší nebo začíná vůbec nějakou optimalizaci uživatelského rozhraní, tak bych doporučil rozhodně analýzu použitelnosti. No, vybrat si zkušeného člověka, který už pracoval na pár e-shopech a vytvořil expertní analýzu použitelnosti toho e-shopu, kde se dá přijít na hromadu problémů, aniž bys pracovala s reálnými uživateli. Jo? Tam hodně záleží na zkušenostech toho experta, který zpracovává analýzu. A jakmile zapracuješ poměrně jednoduché věci nebo prostě věci, které se snadno dají zpracovat z té analýzy použitelnosti a máš náročné problémy, které potřebuješ ověřit a vyřešit, zjistit, tak pracovat s uživatelským testováním s uživateli, který je náročnější. Kde například zháňáte těch uživatelů, alebo jak to probíhá? Jo, je několik forem. Nabízí se buď recruitment agentura, která ti sežene prostě uživatele podle tvých vytipovaných preferencí. My pracujeme hodně s klientem, kdy klient dodává uživatele, protože na ně má snadný dosah. Jo? Pohybuje se v oboru, je to pro něho poměrně jednoduchý, dáváme mu instrukce, jakým způsobem postupovat při oslovení těch uživatelů, aby on to měl snadný, i uživatel, aby měli dostatek informací, do čeho vlastně jdou. A plus třetí možnost samozřejmě budovat si vlastní databázy. Jo? Pro každého UX designera, který testuje s uživateli, by mělo být pravidlem, že si vytváří ve Excelu nějaký databáze kontaktů na uživatele, který snadno může oslovit. Velice se to hodí, velice to usnadňuje čas. Co jsou také nejčastější chyby? V e-shopech. No tak nejasná doprava, nejasný způsob placení, problémy v košíku, filtrace. Filtrace to je spíš jako zázrak, když je dobře zpracovaná. Vyplatí se zaměřit na vyhledávání a my pracujeme hodně i s obsahem, takže na argumentaci, jo, e-shopu. Někde to je o ceně, někde to není o ceně. Záleží, jaký máš segment, takže i s těmi argumenty pracovat, jestli je uživatel dostane včas a na správném místě. Co si pod těmi argumentami představit? Je to nějaký popisek třeba z produktu, informace, kdy mu dojde ten produkt a tak? Máš prodejní argumenty celého e-shopu a potom jednotlivých produktů. Jo? Takže obě dvě strany. Najdeš nějaké unikátní výhody pro svůj e-shop, kterými seš lepší než konkurent. A pokud se jedná o produkty, tak samozřejmě výhody jednotlivých produktů, které nabízíš. Některé jsou stejné, tam už potom lidi srovnávají podle
buď ceny, nebo typicky třeba podle servisů, záručních podmínek, důvěryhodnosti e-shopů. Jo, a... Vzpomínal jsi Košík, tak jaké problémy můžu nastat tam? V Košíku, no, jednak obecně jako nejasné ovládání toho Košíku, takže potom třeba zmatený textace, hodně se objevují třeba i v menších shopech, které na to moc nedbají, tak nejasný způsob dopravy, není úplně jasný, kde je doprava zdarma, nebo naopak moc těch textů, jo, hodně často se opakují texty nahoře, dole, v boku a zbytečně zabírají místo a znepředledňují dokončení toho nákupu. No a pak třeba konverzní tlačítka. Jo? Typicky by si měla být navyklá na e-shopu klikat například na modrý tlačítko, který si zafixuje, že tě doveze až do konce té objednávky. Jo? No a najednou je v košíku šedý, jo? Což je zpět, jo? Logicky. No. Je důležité pro ty e-shopy sbírat nějakou zpětnou vazbu od zákazníků, kteří už u nich nakoupili? No rozhodně. Za prvý to by mělo být jako pravidlem u každé služby nebo u každého webu, takže víš, co na tobě oceňují, jakým způsobem se můžeš prosadit a co třeba nemají rádi u konkurence, co nemají rádi u tebe. A tady tohle bych doporučoval dělat pravidelně. Jo, nějaký rozhovory prostě s uživateli, na základě kterých ty vyhodnotíš, čemu se máš věnovat a jak je na tom tvůj trh aktuálně. No. Je důležité, aby ten dotazník zapadal do nějaké, dejme tomu, aj grafické podoby toho webu, případně testujete aj nějakým způsobem ty dotazníky? A dotazník, takže jako myslíš dotazování uživatelů formou dotazníku. Teďka. Grafická podoba vůbec není, myslím, že důležitý, jak to vypadá. Tam v dotazníku je důležitý, jak se stavíš otázky. Špatný dotazník se pozná tak, že máš otázku a máš několik odpovědí, ani jednu z nich si nevybereš. Jo, a tak je tomu na celém dotazníku. Dobrý dotazník vychází z nějakého uživatelského průzkumu a pokud je čas nebo pokud byl prostor, tak se ještě otestoval na několika uživatelích. Jo. Takže když tomu někdo přijde, tak volí odpovědi stylem otázka 1A, otázka 2B a všechno mu to sedí, všechno mu to dává smysl. Tak se pozná dobře navržený dotazník. No ale já bych doporučoval, ty rozhovory jsou kvalitativní způsob, to znamená, že vezmeš jednoho člověka a jdi s ním do hloubky. Jo, je to třeba půlhodinový, hodinový rozhovor o tom, jak on to má při nákupu na tvém e-shopu. No. Dnes si vlastně teda hovoril o tom, že si to můžu otestovat i sám tě e-shopy, tak jako bys jim odporučal postupovat nějak zkrátka? Tak za prvý zajít na mou přednášku, kde si můžu osvojit nějaký základní princip, jak by to mělo probíhat. Od vlastně výběru respondentů, práce s nimi, to znamená, jak ho uvést, jak ho zbavit nějakého strachu z nějakého testování, protože spousta lidí vůbec neví, o co jde. Jo. A druhou věc, jak fakticky provést to testování, jestli zvolit rychlou formu, nebo jestli si napsat scénář. Já teda většinou doporučuji kombinaci, to znamená mít připravených pár nějakých otázek na to testování, ale sledovat toho účastníka. A na základě toho, jak se testování vyvíjí, tak můžeš doplnit otázky nebo to směřovat trošku někam jinam, pokud to dává odpověď na tvou otázku, co zkoumáš. Když už je raz ten e-shop otestovaný, tak odporučuješ nějaké, nevím, opětovné testování po nějakém období, že by se nějakým způsobem mohlo měnit správání těch nakupujících? Jo. Pokud zásadním způsobem změníš frontem toho e-shopu nebo informace, doporučuji otestovat znova. Záleží v jakém rozsahu, pokud jsou to malé změny, stačí otestovat dílčí část, pokud jsou to velké náročné změny, třeba po dvou letech úpravách e-shopu, vyplatí se otestovat i ten e-shop celý, to znamená celý průchod zákazníka tím e-shopem. Napadá ti ještě něco, co bys si dodal k tomu testování? No, asi ani ne, jako, myslím, že jsme prošli všechno. UXáci potřebují marketéry, to je důležitý, protože pro své testy častokrát, pokud se třeba jedná o fake due testy, tak potřebují nahnat návštěvnost na web. A tak by byl rád, kdyby mezi sebou spolupracovali, což doufám, že dělají. A každopádně určitě u některých testů, aby zajistil statistickou průkaznost, typicky variantní testování, tak potřebuješ mít nějaký počet lidí, který testuješ, který otestuješ, který tam přivedeš na ten web. A k tomu potřebují marketing, jak je tam nahnat. Tak já ti děkuji za rozhovor a ještě ti přeji, aby se ti vydarila i druhá přednáška. OK, díky.